Takže dobrý večer, já mám u mikrofonu na další předzápasový rozhovor trenéra domácího celku, pana Ondřeje Marka. Já se ho zeptám před zápasem na jednu takovou základní věc. Jak se vyjádřil asistent na webových stránkách a článku, Přerov je nevyzpytatelné družstvo. Jaký je váš názor na toto? Tak Přerov má rozhodně dobrý tým, dobře poskládaný, jsou tam zkušené hráčky, které už mají něco za sebou. Naproti tomu ten kádr je velice úzký, takže uvidíme, jak se s tím poperou, ale tak jak na začátku vlastně Přerov říkal vlastně, že chce hrát o medaily, tak si myslím, že ten mančaft klidně na to má, ale my jsme se na ní už od pondělka připravovali, tak doufám, že se nám to podaří. Máte něco speciálního na ně připraveného? Tak máme speciálně připravený nějaký útočný kombinace, který jsme připravovali celkově na playoff, takže trošičku jsme si je vyzkoušeli na Olympu, myslím si, že tam nám to fungovalo velice dobře, i když jsme to utkání nezvládli, ale doufám, že na Přerov to bude platit taky. Já vám děkuji za rozhovor a přeji hodně zdaru do dnešního utkání. Díky.